Dobrý den, vážení přátelé, nebo spíš dobrý podvečer. Dnešním hostem Studia Beta, a on to není vlastně host, to je vysílání společné, jak jsme uvedli, Studio Beta a Studio Berlin. Původně měl Zdeněk Kytra sedět tady vedle mne ve Studiu Beta, ale přišla choroba a není to covid, takže to máme po Skypeu. Zdeňku, vítej aspoň takhle po Skypeu. Zdravím tě, Vladimír, děkuji moc za pěkný uvítání a samozřejmě zdravím srdečně i naše posluchače. Tak dnešním problémem bude novela zákona číslo 359, tedy z roku 1999 sbírky, která se týká těch dětí. Tam totiž jsou, tam je tam svinstvo, co si budeme povídat. Ale Zdeněk má okolo toho mít podrobnosti, takže Zdeňku, začni. Já se potom, ano, když tak přidám. Já se omlouvám, pokud by mi sem tam poskočily nervy, protože tenhle ten zákon je opravdu obrovský svinstvo v té podobě, jak prošel. A v té novele toho zákona o sociálně právní ochraně dětí, tak těch svinstev bylo na poslední chvíli účelově, samozřejmě, a bez toho, aniž by si toho povšimnuli například poslanci, tak těch svinstev je tam strašná spousta. Já musíme z někoho říct to podstatné. Ano. To je prosím vás podstatný pro vás, pro voliče a pro nás, pro lidi. Ten zákon předložilo Ministerstvo zdravotnictví, ale na poslední chvíli tam paní Pekarová Adamová dala ty svinské paragrafy, které byly ovšem napsány přesně ve znění evropských norem Evropské unie, to znamená líbivými slovy, takže by to člověk řekl, že se nic neděje, a teprve po prostudování opravdu pečlivém, na což nebyl v té sněmovně čas, tak v tom třetím čtení to prošlo. A já jsem se věřil, že senátoři, aspoň pan Doubrava se o to snažil, to zablokujou, ale jak jsem se včera dozvěděl, tak právě včera 9. to v Senátu prošlo. Nevím, zdali to prošlo v nezměněné formě, nebo zdali tam senátoři dali nějakou výtku, co se taky děje, to se pozná, až teprve začne sněmovna a objeví se to ve sněmovním tisku jako vrácený materiál nebo vrácený návrh zákona ze Senátu. Teď v současné době to nevím. Tak já jsem celou ten Senát, vlastně to jednání Senátu sledoval. No. Většině se tam proti tomu postavil pan Doubrava, postavili paní senátorka Chalanková a ještě jeden senátor. Tuším, že 13 nebo 18 jich bylo, se zdrželo a myslím, že přes 50, 51 nebo 52 bylo proti. A teď, co je důležitý, tak tam zaznělo pár velmi důležitých věcí. Za prvé, že tato novela zákona se schvalovala samozřejmě na poslední chvíli, těsně před volbami. Zaznělo tam, že toto se děje pokaždé, když končí volební období parlamentní, ano, a že takovýto zákon, nebo takovéto zákony, v podstatě, když přijdou do toho Senátu, tak jeden senátor si tam právě postěžoval, že k čemu teda ten Senát tam je, když ty zákony se ví, že jsou špatné, že tam jsou chyby, že se to bude novelizovat, protože jako první vystoupila Marksová, A ta samozřejmě připustila, nebo ona přiznala, že ten zákon nebo ta novela zákona je plná chyb. Ona sama i řekla, že ten zákon se bude muset, vlastně nová sněmovna ho bude muset novelizovat. Ale protože kdyby to ten Senát odmítnul, tak by se to vracelo zpátky do poslanecký sněmovny. Tam by byla 30-denní lhůta
a už by to ta sněmovna nestihla prostě projednat, už by to legislativně se nedokončilo a spadlo by to pod stůl, tak je lepší, prosím pěkně, je lepší, když se ten zákon, i když je špatný, tak aby se schválil. A ten Senát ho skutečně schválil. Takže já si myslím z toho, z té diskuze, jak to tam vyplynulo, že bohužel ten zákon už se do parlamentu, do tohodle toho vracet nebude. Nicméně tam zaznělo, že ty úpravy, například úpravy definic, co si jen tak vybavuju, se budou muset projednat a doplnit, že se budou muset udělat novelizace těch různých bodů a částí opět, takže a že jsou na to 2 roky, protože ten zákon, že se například, že se děti do 3 let, což je taky sporný, k tomu my se dostaneme, že se děti do 3 let nesmějí dávat do ústavní péče, tak ten má vstoupit v platnost až v roce 2024. Jo, a že jsou 2 roky teda na to, dost dlouhá doba, a to nyní cituji, aby se tento zákon tedy upravil a opravil. Takže to je to vyjádření k tomu schvalování tohodle z toho zákona v Senátu. Tak a já doplním slova poslankyně SPD, paní Karly Maříkové, která je členkou nebo dokonce místopředsedkyní, teď nevím, toho zdravotního výboru, která přesně toto říkala, že do nové sněmovny, ten zákon se v nové sněmovně bude muset vycizelovat, to znamená vytříbit a změnit a novelizovat znova, protože tam opravdu je skrytá strašně velká spousta nebezpečí. Ano, tak tam je hlavně skrytý ten norský model privatizovat, když to řeknu jednoduše, privatizované sociálky podle toho norského modelu Barnevernet. A je to tam naprosto, ale naprosto z toho zákona to naprosto vyplývá. Bohužel k projednávání tohodle, nebo ne k projednávání, ale k diskuzím, když se vytvářela ta novela, tak je naprosto neuvěřitelný, že k těm jednáním nebyl přizván sám OSPOD, který tam samozřejmě logicky figuruje jako hlavní hráč. Ano, ano, nebyl tam ani jediný člen nebo členka OSPODu, ano. Ano. Ano, úplně to obešli. Ale kdo tam byl, tak to byli zástupci, a teď prosím vás, dobře budeme rozlišovat, byli tam zástupci účelově vzniklých neziskových organizací. Aby jsme neházeli ty neziskové organizace všechny do jednoho, protože se tam do toho počítá například Klokánek, Delfínek, Fond ohrožených dětí a tak dále. A já bych velice nerád, aby tu vzniklo nějaký povědomí, že všechny tyhle ty neziskové organizace jsou ty špatný. My se tu budeme bavit o těch, které vznikly před krátkou dobou, účelově, podíleli se na tvorbě této novely a bohužel to také zmíním, protože to mě naprosto šokovalo. Nejenom Pekarová Adamová, ale i poslanec Juchelka je hlavním protagonistou té konečné, řekněme, úpravy té novely. A u pana poslance Juchelky mě to teda velice překvapilo a zarazilo, protože já vím, že nebo jsem sledoval jeho aktivity týkající se Istanbulské úmluvy například a podobných záležitostí. A tohle, to se s tím naprosto, ale to je naprosto v konfliktu. Takže jenom pro upřesnění. Pan poslanec Juchelka je z které strany teď? Ano. Ano. A on byl dřív, tuším, KDU. Nechci kecat, ale myslím, že KDU ČSL. Tam
tam já jsem někde narazil v dokumentech na ty předkladatele té novely, samozřejmě Pekarová, Adamová, Juchelka tam byly, ale bylo tam spousta dalších poslanců ze strany, a nemusíme hádat dvakrát, Pirátů. Ano, ano. Tohle to je zejména pirátský projekt. Tak. Je to paní tak. Poslankyně tvrdila, že to je pirátský návrh. Ano, ano. Je to pirátský, většinově pirátský návrh. A právě ta jednání nepřekvapivě probíhala mezi těmito účelově vzniklými neziskovými organizacemi a například těmi piráty. Ty neziskovky, nebo co se týče těch neziskových organizací, tak jsou to tedy neziskovky, jejich činnost je samozřejmě jak jinak, než financována penězi z norských fondů a vznikly účelově pouze s cílem generování dalších finančních zisků ze státního rozpočtu. Přes děti. Protože tady je jeden jasný a zásadní zájem. Tady je zájem zejména o to privatizovat tu sociálně právní oblast, tak, jak je to právě v Norsku, aby přešla pod tyhle ty neziskovky, no a ty neziskovky, aby na tom samozřejmě vydělávaly. Co je zajímavé, tak předsedkyně výboru pro práva dítěte Klára Šimáčková Laurenčíková, ta už seznám těchto těch subjektů zveřejnila dokonce i na Facebook. A jak jsem říkal, tam prostě nefiguruje ani jedno jméno OSPODu. Tyhle ty uměle vzniklý neziskové organizace samozřejmě dlouhodobě usilují o to kompletní předělání celého sociálního systému, aby bylo pro ně, a pozor, co je důležitý, pro jejich vlastní experty v tomto systému co nejvíce peněz za využití praxe právě osvědčený z toho Norska. A co se týče tedy některých těch neziskovek, těchto těch účelových, tak můžeme tady zmínit například kruh rodiny, který byl přejmenován na iniciativu Hledáme rodiče. Ano. Jo, kde je ředitelkou jakási Marie Oktábcová. A ta je i místopředsedkyní asociace Dítě a rodina, která samozřejmě sehrála v přijetí tohoto sněmovního tisku 911 naprosto zásadní roli. Kde mají například mimo jiný pracovníci, sociální pracovníci právo odebrat dítě z rodiny bez rozhodnutí soudu, což je samozřejmě v Norsku naprosto běžná věc. Já bych tě doplnil ještě to, co jsi říkal zpočátku, jak je to vygenerování dalšího zisku, jak to funguje v tom Barnevernetu. Samozřejmě oni mají vlastní experty, včetně lékařských psychologů a já nevím, co ještě, ale hlavně, a to nejdůležitější a nejzrůdnější, Barnevernet vydělává ze státního rozpočtu a z fondů Evropské unie a z norských fondů samozřejmě taky peníze za každé odebrané dítě. To znamená, když to řekneme úplně lapidárně, čím více odebraných dětí z rodin a umístění do pěstounské péče, tím více peněz pro ty neziskové organizace, konkrétně pro ten Barnevernet a pro jeho vedení. Protože oni si podle počtu a vydělaných peněz přidávají prémie. Tak to je ten hlavní důvod, proč to chtěla ta paní Klára Šimáčková a Laurenčíková prosadit. Protože z toho bude mít tyhle ty lidi v tomhletom zrůdném systému ohromný peníze. O to ano, tady šlo. Je to hlavně a zejména o penězích a o převzetí, tedy s tím spojený převzetí té moci nad těmi sociálními službami.
co je naprosto neuvěřitelný, tak my můžeme tady uvést ještě nadaci JNT s jejich skvělou v uvozovkách iniciativou 8000 důvodů CZ. To byly tahouni vlastně celý mediální kampaně k přijetí zákona o zákazu umisťování dětí do ústavu. A pozor, hlavně jsou to ti samí, co z neziskového sektoru společně s bývalou ministryní práce a sociálních věcí Michaelou Marksovou nejvíc protestovali, když došlo ke zrušení grantů z Norska. Oni totiž už ty granty z Norska nejdou přímo ministerstvu, ale jdou právě těm jednotlivým různým neziskovkám. Ano, přesně ano, tak. Ano. A proč protestovala paní Marksová? No, protože ona s nimi manipulovala. Ano. Ona měla možná právo, jako ministryně měla právo ty norské fondy přerozdělovat tomu, kdo jí šel na ruku, a například takovým klokánkům nedala nic, anebo dala minimum. Že klokánkům hrozilo v podstatě zánik, až se do toho pustil prezident republiky a sám jim daroval několikrát peníze, aby nezanikly. Tak proto řvala paní Marksová, že o těch norských fondech, o tom, že už nebudou chodit do ministerstva, a proto tam řvala i ta další z té neziskovky, protože oni by taky nemuseli být ti, kteří ty peníze dostanou. Ano. Proto taky ta Klára Jurčíková, nebo jak se jmenuje, já si to musím najít, já jezdila předtím často do Norska, že ano. Jo? Ale právě proto, že ta neziskovka vznikla v roce 2020, takže všechny, veškeré ty služební cesty, které jsme jí platili z rozpočtu, tak se tam neobjeví, protože to je nový subjekt a ten starý subjekt z internetu zmizel. Ano. Já se zase omlouvám za vstup. Ne, já jsem rád, když mi takhle vstupuješ, protože ty k tomu máš vždycky výborný ještě poznatky, které třeba já nemám, protože já se přiznám, já jsem to zpracovával v naprosto kritickém časovém období. Páč jsem se o této novele dozvěděl, jak se říká, bohužel na poslední chvíli. Ale já teďkon vysvětlím vlastně to nejzásadnější, aby to bylo pro každého pochopitelné, co tahleta novela do budoucna přinese. Tato novela je mediálně prezentována jako něco úžasného, kdy se tedy podpoří přechodní pěstouni a kdy se tedy děti už nebudou dostávat do, řekněme, do ústavní péče. Ono to zní sice hezky, a bylo by krásný, kdyby to tak i fungovalo. Ale ten zákon, ten vlastně tu situaci směruje úplně někam jinam. Ten zákon říká, že děti ve věku vlastně do 3 let... 0 až 3 roky. Ano. A to je právě taky sporný. Já potom vysvětlím proč. Takže tyto děti se nesmějí vlastně dávat do té ústavní péče. A samozřejmě spadají tam kojenecký ústavy, spadá tam, nebo nesmí se dávat do kojeneckých ústavů, nesmí se dávat do dětských center, dříve se tomu říkalo dětské domovy. Ti, kteří prosazují a obhajují tuto novelu, tak tvrdí, že bude úplně skvěle fungovat, když ty děti, vlastně ohrožené děti ve věku pod 3 roky, půjdou k těm náhradním pěstounům a nebo je tady ta možnost dávat ty děti do takzvaných zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. To je zkrátka ZDVOP a spadá mezi ně právě třeba takové zařízení jako klokánek.
A teď vám povím, v čem spočívá ten trik. Tyto děti samozřejmě, nebo takhle, počet těch přechodných pěstounů je naprosto nízký a naprosto nedostačující, protože ty statistiky, které jsou prezentované, tak jsou strašně zkreslené. Například jenom v Praze přes 40% těch přechodných pěstounů je momentálně označeno jako, že děti nepřijímá. Proč? Protože mají k tomu důvody třeba, že jsou nadovolený nebo nemocný nebo cokoliv. Ta celá pěstounská síť těch přechodných pěstounů je strašně vrtkavá a je strašně nestabilní. Na dotazy nebo argumenty, co se teda bude dít, když nebude dostatek těchto přechodných pěstounů, tak je odpověď, jsou tady ještě právě ty zdvopy, ty zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc, a my jsme jim přidali peníze, my jsme je taktéž podpořili a v podstatě tady nehrozí žádný kolaps nebo žádné riziko. Jenže tohleto financování je podle té novely nastaveno tak, aby ty zdvopy, takové organizace, jako jsou klokánci, delfínci a podobně, aby je naprosto, ale naprosto finančně zrujnovalo a zlikvidovalo. Protože to financování je sice pravda, že oni tam dostali samozřejmě přidáno, ale, a to řekla právě i Marxová v tom senátu, oni už nedosáhnou na jiný dotace. Ty už nedostanou. A ty byly několikrát vyšší, ano, než to, co oni dostali přidáno. Tudíž tyhle ty zdvopy, tyhle ty zařízení jsou připravený a vlastně dneska už odepsaný ve většině případů k zániku. Protože ten zákon, ta novela, například vyjmenovává nově, za co může to dané zařízení ty peníze utratit. A třeba oni nemůžou koupit novou pračku nebo ledničku, když se jim v tom klokánku, řekněme, rozbije. Nemůžou, protože podle této novely zákona. Oni dokonce nesmí dětem ani kupovat oblečení podle této novely zákona. A oni to prostě finančně neutáhnou. A teď pozor, teď přijde ten další trik. Zbaví tenhle ten nový systém té sociálně právní ochrany dětí se tedy zbaví, řekněme, té ústavní péče, zbaví se i těch zdvopů a zbydou jim jenom ti přechodní pěstouni, které oni ale vůbec nemají. A co, argumentují tím, že je nalákají vlastně tím, že tím, jak přidali v té novele ty peníze. Jenomže to je samozřejmě, řekněme, jenom může to tak být, ale spíše to tak samozřejmě nebude. V momentě, kdy ale bude nedostatek takovýchto zařízení, jako jsou právě ty zdvopy, tak se rozeběhne kampaň podobná té, nebo stejná, ty scénáře jsou všude stejný, jako v Norsku, kde se všude začnou objevovat letáky, buďte novým rodičem, buďte novým přechodným pěstounem a podobně. Budou se do toho lít strašný peníze, jenom ta kampaň spoliká neuvěřitelné finanční prostředky. A v podstatě tady nedojde k ničemu jinému, než že ty děti, ty nejohroženější, se stanou součástí naprosto odporného, nechutného a já řeknu i nelidského biznesu. Tak to je ta novela prostě nastavená.
Ale ono to je gumově napsaný. Podívejte se, já to tam z toho, co si mi poslal, přečtu. Je to ten paragraf 27a, odstavec 10. Osoba v evidenci může zajišťovat neodkladnou péči o dítě též na žádost obecního úřadu obce s rozšířenou působností v případech podle paragrafu 15 odstavec 1, paragraf 16 odstavec 1 a paragraf 37 odstavec 1. To tam jsou vyjmenovaný, kdy, který člověk a za kolik to může dělat. Ano. A to po dobu, než rozhodne soud o návrhu obecního úřadu obce s rozšířenou působností na nařízení předběžného opatření. Osobou evidencí je zde definován registrovaný přechodný pěstoun. To znamená, když si to přeložíme z této nečeského textu do normální češtiny, dává se tímhle paragrafem možnost obcím s rozšířenou působností ukrást dítě někomu odůvodněně a předat ho do pěstounské péči toho přechodného pěstouna, který za to bude mít teďka hodně peněz, aniž by se čekalo na přezkoumání soudem, zdali to odebrání dítěte je opravdu v souladu se zákonem a všemi s tím souvisejícími předpisy. To znamená, že, a jak uvedu příklad, už se to děje v podstatě, ano. Ale hrál v tom roli ten ospod. Byl děda, který žil v zahradním domku, upraveným pro celoroční bydlení, to znamená, že tam měl zavřenou elektriku, topení, kvaření, všechno, a vychovával malýho kluka, asi 7-8 let, který řádně chodil do školy, byl slušně oblečen, protože se na něj vykašlali rodiče. A potom někdo, ten který z ospodu, nevím, kdo to byl, tak někdo uznal, že ten děda, protože je tam živých jenom z toho důchodu, takže není schopen správně vychovávat to dítě, a tak mu ho násilím odebrali. Byli to, z televizi to ukazovali, tehdy srdcerivné scény, kluk nechtěl od dědy, děda se s ním pral, zkrátka policajti tam přijeli, dědu umramnostnili a odvezli. Ten starý pán dal to k soudu a nakonec toho kluka vyhrál. Ale asi po 3/4 nebo roce dokonce, co ten kluk nešťastný byl někde v nějakým tom, v tom pěstounským, náhradním pěstounským péči. Takže toto umožňuje tenhle ten zákon. Jo? Ano. Tady je ještě zajímavá věc jedna, že v podstatě tomu ospodu se vyčítají a mnohdy i právem takovéto případy, kdy jsou neoprávněně odebírány děti. Ale ty soudy tady rozhodují i ve prospěch. Těch, řekněme, rodičů nebo těch lidí, kteří to dítě mají v péči. Co jsem zjistil na poslední chvíli já, tak tato novela dokonce v podstatě ona postupně odstraní i ty pracovníky toho ospodu. Ano, vyřadí. A oni je zamění a oni je vlastně obmění, ty pracovníci těch umělých zájmových neziskových organizací. Což potom bude znamenat to, že těch odebraných dětí, neprávem odebraných dětí, masově přibyde, což je naprosto jasný, protože tam ty finanční pobídky jsou prostě motivace jako blázen. A druhá věc, u soudu už si člověk asi málo se dobude těžce toho svého práva, protože my to prostě v těch, například v tom Norsku, ale ono to není jenom Norsko, ono je to i Velká Británie. Finsko, Švédsko. Ano, Švédsko taky. Takže to bude jenom těžší a těžší. A samozřejmě tohle je obrovský kámen úrazu. Tady k tomu je ještě nutný dodat, že jsou lidé,
kterým to dítě je odebráno, ne protože by to dítě týrali, zanedbávali, mučili nebo se o něj nestarali, ale prostě proto, že ten rodič kvůli nějaký špatný životní situaci to dítě prostě potřebuje dát na nějakou kratší dobu, řekněme někam, kde je o něj postaráno. Ať už je to například autonehoda, rozchod s partnerem, tam těch důvodů může být mnoho. Aby si ten rodič prostě, nebo ti rodiče, mohli zase dát ten život do pořádku. Tak samozřejmě, že toto se vztahuje i na ně. A v momentě, kdy vlastně teďkon je to tak, že takovýto rodiče můžou požádat o to, aby to jejich dítě bylo například dočasně umístěné v tom klokánku. Protože je to blízko jejich bydliště, protože tamto dítě bude v podstatě mezi jinými dětmi například a to dítě bude vědět, že ty rodiče, nebo ví, že ty rodiče si ho brzo nebo za nějakou dobu vezmou zase zpátky a podobně. V momentě, kdy ale to těm rodičům to dítě bude odebráno a odvezou ho k těmto přechodným pěstounům na druhý konec republiky, tak už je to samozřejmě průšvih, protože je zabráněno takovýmto rodičům ve styku s tím dítětem, protože jim v tom třeba brání obrovská vzdálenost. Jo? A tam je spousta ještě dalších jiných věcí. Takže toto je naprosto, ale naprosto špatně. Ta novela těm rodičům zakazuje, ona jim zakazuje, aby v podstatě podávali ty žádosti, nebo podávali ty žádosti, dávali ty děti na přechodnou dobu právě do těchto z těch zařízení, což je neuvěřitelný. No a na druhou stranu, což je naprosto něco, to nad tím zůstává rozum stát. Dítě samo si má uzavřít nebo může uzavřít smlouvu s provozovatelem těchto z těch zařízení. Jak si může nezletilý dítě, který neumí třeba ani číst a psát, uzavírat smlouvu? Nad tímhle tím kroutí právě hlavou i právníci. Tak ono to je, Zdenku, nejenom, že to je nesmysl, ono to jde i vyloženě proti zákonům České republiky. Ano. A já bych jenom ještě se vrátil o tom paragrafu 10, protože tento paragraf neupřesňuje skutečnost, že by se to odebrání toho dítěte mělo stát se souhlasem rodičů a nebo nepodaří-li se do 24 hodin tento souhlas opatřit, tak je, jako je to dneska nyní u těch klokánků třeba, tak je nutné v této 24-hodinové lhůtě podat návrh u soudu na předběžné opatření a ty soudy to dávají okamžitě právě z tohoto důvodu. Ale Mezinárodní úmluva o právech dítěte z článku 9 odstavec 1 zajistí, aby dítě, nebo by, samozřejmě to zajišťuje ten Mezinárodní úmluva, kterou podepsala Česká republika, aby dítě nemohlo být odděleno od svých rodičů proti jejich vůli, ledaže příslušné úřady na základě soudního rozhodnutí v souladu s platným právem a v příslušném řízení určí, že takovéto oddělení je potřebné v zájmu dítěte. A toto opatření, ten paragraf 10 té novely, toto opatření Mezinárodní úmluvy o právě dítěte totálně ruší. A ano. Co se týče toho, jak jsi říkal, Zdenku, že tam je také napsáno, že si ty děti uzavírají smlouvu, to je ten třetí odstavec, s osobou provozující zařízení pro děti. V našem právním řádě je napsáno, že za člověka až do jeho plnoletosti, tedy do 18 let, je plně a 100% zodpovědný rodič.
pokud nemá zákonem, tedy soudem stanoveného jiného poručníka. Jo, to znamená, že se třeba o ně rodiče nestará, ale vychovává ho babička, dědeček, teta, to je jedno. A tady toto je právě to sviňárna, ta sviňárna. Paní poslankyně Maříková tvrdí, že samozřejmě tenhle ten zákon je všeobecně známý, že ty do 18 let, takže tohleto se jako tam ani se s tím nemusí zabývat. Musí. Protože známe právníky. Půjde tam, jak si Zdenku říkal, o ohromný peníze. O veliký peníze. A právníci, proto jsou právníci, že bazírují i na pádu a formě slůvka, natož na celé větě. A jestliže tady je jasně v tom zákoně, že děti uzavírají smlouvy s osobou, tak oni klidně řeknou, ty právníci, že ty děti to uzavírat nemohou, tudíž, že to může být bez jakékoliv smlouvy. Bez jakékoliv smlouvy. Ano. Tak a teďka navíc tady znova uvádí se, že tam není uvedeno, v jakém věku se to může dělat, že jo? Takže ano. Tady to je opravdu všechno dělané jenom na to, aby ty neziskovky, o kterých si Zdenku mluvila, které vznikly už v roce 20, účelově, jenom pro tento účel, tak aby na tom vydělávali peníze. Je to hnusný obchod s dětma. Je to přesně tak a já teda nebudu úplně prozrazovat svoje, řekněme, kontakty, ale ty víš, Vladimíre, a posluchači to určitě vědí taky, že se zaobírám, řekněme, těmi rodinnými tématy v rámci toho spolku, který máme. A můžu všechny ubezpečit, že jakmile jsem vlastně ze začátku naťuknul tohleto téma, tak se mi ozvali takový lidi z takových míst a takový kapacity, že v podstatě já jsem byl i sám z toho překvapený. A jestli dovolíš, Vladimíre, já chci jenom poděkovat lidem i našim posluchačům, kterých bylo určitě mnoho. Těm senátorům, tuším, během 3 dnů odešlo přes 74 tisíc výzev, aby to zamítli. Takže ten odpor i z řad té veřejnosti, i když to bylo takhle časově náročný, byl tedy obrovský. A samozřejmě ta novela je plná, řekněme, těch za prvý legislativních nesmyslů a za druhý i protizákonných věcí. A mezi jeden takový nesmysl patří i ustanovení, které se týká oboustranně osiřelých dětí. Možná, že Vladimíre k tomu taky řekneš něco podrobnějšího, ale podle tohohle z toho tento zákon říká, že oboustranně osiřelé dítě je od hrazení úhrady osvobozeno, tedy hrazení úhrady nákladu na poskytování ochrany a pomoci, což je přece naprostý, ale naprostý nesmysl. Jak může oboustranně osiřelé dítě, to znamená dítě, které přišlo o svoje rodiče, jak může vůči sobě samému mít vyživovací povinnost? Když to je přece naprostej, fatální nesmysl. Bohužel není, Zdenku. A takový máme my zmršený právní systém. Jestliže se řekne, že to je oboustranně osiřelé dítě, to znamená, že nemá matku a otce. Nikde se tam neuvádí, že nemá babičku, dědečka nebo tetu. Mm-hmm. A pokud, náš právní řád říká, pokud člověk není schopen hradit své pohledávky, tak musí to platit jejich pokrevní příbuzný. Takže tady došlo k paradoxům, ne u dětí, ale u rozvedených manželů,
Já jsem sám takový paradox jeden řešil, když si mě pozvala ta paní, abych jí poradil, co si má dělat. Představte si, byla 23 let rozvedená, její manžel se znova oženil, tato paní se znova vdala, ten manžel ovdověl, nadělal si dluhy a pak onemocněl tak, že byl upoután na lůžko a soud rozhodl, že ta 23 let rozvedená paní je povinná mu finančně zabezpečit tu péči celodenní. To znamená, že pokud by to tam nebylo, tak oni by mohli vyžadovat platbu od toho pokrevného příbuzného třeba do třetího kolena, jako se to děje v téhle těch případech. Takže dneska tady jsou udělané zákony, co se týče placení, tak, že se člověk rozvede, ale vůbec ho to nezbavuje eventuální povinnosti za toho léta rozvedeného manžela platit. Totéž se stahuje i k tomu, jestli ten manžel při rozvodu udělal nějaký dluh, tak ale nebyl ještě rozvedení, i když ta manželka o tom vůbec třeba nemusela vědět a platí to i opačně, takže se musí podílet na úhradě toho dluhu. Už jako rozvedená. Je to svinstvo non plus ultra, co se tady děje. A tady, když se týče těch dětí, tak je to ještě horší. Chtěl bych jenom říct si ještě jednu věc o těch pracovnicích OSPODu. Z 99% jsou to ženský, které se opravdu snaží těm dětem pomoci. Já jsem tady před časem měl bývalou předsedkyni toho nějakého spolku, který dělal klokánky, paní Marii Vodičkovou, je to doktorka práv. Ano. Která se zabývá právě dítěte a ta vyprávěla tady, už je to asi 2-3 roky, jaká snaha byla od těch neziskovek o zrušení těch klokánků a těch delfínků a podobných zařízení a jak museli, opravdu oni jí dokonce, tuhle tu Anetu tomu šefovala, oni jí vyloučili z toho spolku, protože tam chtěli nacpat člověka, ředitelku, která to přivede zu grund. No, paní doktorka Vodičková se nedala, takže klokánky jsou tady dodnes, ale bojím se, že jim začíná zvonit hrana. Pokud nová sněmovna tenhle ten paskvil totálně nepřekope. Já doufám, že ho překope a já můžu ujistit i posluchači, že v rámci toho spolku, který máme, tak uděláme úplně všechno pro to, aby se to tam samozřejmě taky dostalo. A můžu prozradit, že podporu pro to už nyní máme docela velkou ze strategických důvodů, ale nebudu samozřejmě zmiňovat detaily. Co se týče paní Vodičkový, tak já jsem právě i z jejich materiálu čerpal pro tu závěrečnou analýzu a v podstatě ona to, co si teď prezentoval, tak máš pravdu, je to přesně ten plán na úplný zničení a úplnou likvidaci těchto zařízení typu klokánek, protože samozřejmě ty účelové neziskovky touto novelou zákona likvidují jakoukoliv, řekněme, konkurenci vůči těm přechodným pěstounům. Já jenom nechci, aby to tady vyznělo tak, že mám něco proti přechodným pěstounům nebo dlouhodobým pěstounům. Naopak, je to práce určitě těžká. Každý, kdo se stará, řekněme, o děti v nouzové situaci, tak teda opravdu má mít tu nejvyšší prioritu a nejvyšší úctu. Nicméně mě mrzí, že tato novela zákona vlastně i ty přechodní, i ty dlouhodobí pěstouny
vlastně vystavila teďkon takovýhle, řekněme, takovýhlemu nehezkýmu obrázku, protože se mezi ty přechodné pěstouny samozřejmě mohou narvat, a já to teď řeknu ostře, mohou narvat a narvou se tam, ono se s tím počítá, i lidé, kteří nejsou profesionálními pěstouny, bude se brát kde kdo. Ano, kvůli penězům. Kvůli penězům. Ano. A samozřejmě to bude mít negativní dopad právě i na pěstouny, kteří jsou opravdu perfektní a starají se o ty děti, dávají jim úplně všechno. Takže tohleto je právě i moje druhá velká obava, která vyplývá z téhleté novely toho zákona. No a když... No ne, povídej, já špák. No a když už jsme u těch klokánků, tak já jenom trošičku ještě osvětlím to financování. Ono podle této novely se ta částka zvedá z těch 22 800 korun na 30 000, ale ono, když se to propočítá, tak to dá 36 000 korun. To je sice na první pohled jako moc pěkný, ale jak jsem již říkal, tak přijdou tyhle zařízení přijdou právě o ty další dotace, například od krajů, kde prostě oni s těma penězma absolutně nemají šanci dál vyjít a dál fungovat. Možná, že si vzpomenete, Vladimíre, určitě ty si na to vzpomeneš, když ty klokánci tenkrát se dostali, protože ty útoky na ně jsou dlouhodobí, byly samozřejmě velice intenzivní, tak možná, že si pamatuješ, když se tenkrát dostali do finanční tísně, myslím, že pan prezident Zeman jim tam posílal nějaký velký dar. Ano. Ale myslím, že to byla paní Vodičková právě, která tenkrát prohlásila v televizi, že, protože oni ji obviňovali nebo osočili z toho, že neumí snad nějak hospodařit a že tam došlo k nějakým možná i machinacím, já už si to přesně nepamatuju, ale bylo to dost hnusný, co se proti ní jelo za kampaň. A ona řekla tenkrát do televize jednou jedinkrát, protože víc to nepustili, že do těch finančních problémů se nedostali proto, že by neuměli s těmi penězmi nějak zacházet, ale prostě proto, že stát přestal platit na děti, na který měl povinnost platit. A oni to prostě z toho, jak jim tam zarazili ty peníze, tak to z toho nebylo možné utáhnout. A teď za ty dva roky, a určitě si vzpomenete na moje slova, se tohleto bude znovu opakovat. Já jsem o tom naprosto přesvědčený, že zase přijde takováhle pecka a spousta takových zařízení prostě skončí. Protože to je cíl Evropské unie, aby veškeré zařízení, které obhospodařuje stát, a pokud je stát dobrý hospodář, tak tomu dává dostatek peněz. Mimochodem, ty peníze tam přestali těm klokánkům posílat právě za fungování paní ministryně Marksové, jo, protože ta byla zásadně proti tomu. A já jsem měl podezření už tenkrát a dnes teď se mi to potvrdilo, že ona je napojená právě na ty neziskovky s tím obchodem s dětma. Ale tady je ještě jeden problém, Zdenku. Já mám vůbec, soukromně mám problém se zákonem o pěstounské péči. Ano. Na jedné straně jsou dlouhodobí pěstouní, kteří mají moji ohromnou úctu. Protože ti lidé mají ty děti třeba pořád do dospělosti. Vytvoří si tam v podstatě alternativní rodinu,
se stejnými vztahy, citovými vztahy, jako má normální rodina. Přechodní pěstouni. Tam navrhovala, my jsme to na to koukali v televizi, když to tam o tom vyprávěla nějaká pracovnice toho ministerstva, bylo jí asi 28 let, neměla ani jedno dítě. A navrhovala podle anglického vzoru a severského vzoru maximální dobu toho přechodného pěstounské péče jeden rok. A teď se podržte všichni i ty. A odůvodňovala to tím, aby si to dítě nevypěstovalo citový vztah k pěstounovi a pěstoun k dítěti. Takže on tam bude smět být to dítě rok. Pak ho vemou, šoupnou ho někomu jinému, on půjde do jiného prostředí to dítě, půjde do úplně jiné rodiny a bude z toho vychovaný citově ploché dítě, které nebude mít citovou vazbu na žádného blízkého člověka a podle psychologů tím pádem nebude mít žádnou vazbu k lidské společnosti jako takové, a budou se z nich prezentovat ti praví euroobčané, jací tady mají z nás být. Necitelní, bez rodinných vazeb, bez jakýchkoliv vazeb na kohokoliv, necitelní, neúprosní a schopní nejhorších věcí. Takhle si chtějí vychovávat nového evropského občana. Proto já s tím zákonem o pěstounské péči mám problém, že mi tady chybí ten cit. A vem si jenom, nedávno jsem zrovna viděl setkání rodiny SOS Vesničky, někde na internetu to bylo, měli 11 těch dětí a všechny ty děti jim říkali, maminko, tatínku, dneska už jsou to dospělí lidi ve středním věku, ale pořád za těmi starými, dneska už jsou to staří rodiče, kteří je vychovají, ty náhradní, dodneska za nimi jezdí a fungují jako rodina. To u této přechodné pěstounské péče nebude. A je to tragédie. Tragédie těch chudáků, dětí, kteří se do toho dostanou. Ano, tohleto, to, ta kritika je naprosto správná a naprosto oprávněná. Toto kritizují i právě odborníci, kteří se v této sociální oblasti pohybují, a je to jeden z největších bodů kritizovaných. Protože, a nejenom odborníci, ale jak jsem dneska viděl na facebookovém profilu Pekarovi Adamovi, tak i norma obyčejní lidé, kterým to došlo, tak samozřejmě jí to dávají, a nyní budu opět trošku ošklivej, pěkně sežerat. Protože je pravda, že v těch zdvopech, v těch zařízeních, tak tam můžou být ty děti maximálně 6 měsíců. U těch náhradních, u těch, no, u těch pěstounských rodinách. Ano, ano, tak tam můžou být, rok. A samozřejmě, že přesně bude docházet k tomu, o čem ty tady hovoříš, že ty děti budou lítat ze zdvopu k těmhle těm pěstounům, od těchto z těch pěstounů k jiným, pak zase do zdvopu, dokud je teda úplně nezlikvidujou. A je to opravdu, něco jako nepředstavitelného a neuvěřitelného. A já k tomu dodám ještě jednu věc. Tady totiž to bude, nebo ta novela to umožňuje, nebo dokonce nařizuje, že tady bude docházet i k trhání sourozenců od sebe. Běžně. A to je něco, s čím já absolutně nemůžu souhlasit, a v podstatě pro mě osobně toto byl důvod, když jsem to četl, proč jsem se do této novely tak zarytě pustil a proč je to novela, která mě úplně ze všech zákonů, který jsem kdy jako studoval, a to úplně nejvíc rozproudila a naštvala.
protože já si teď budu chvilku osobní. Já jsem byl chvilku v takovémhle zařízení, bylo to teda ještě za komunismu, půl roku, a měl jsem tam dva bráchy. A ono si sice říká, že ty dětský domovy, jak jsou hrozný, jak byly hrozný, ono asi jak kde, tam, kde jsem byl já, tak já si tam nemůžu si stěžovat, ale věřím tomu, že jsou i hrozný. Ale pro mě, jako dítě, tam bylo nejdůležitější to, že tam byly se mnou oba dva bráchové. Já si nedokážu představit. Jako v podstatě symbol rodiny. Symbol soudržnosti rodiny. Někam patříš a někdo patří k tobě. Ano. To je základní lidská vlastnost. Proto se taky lidi houfujou, jako, že jo. To je základní lidská vlastnost, která se začala v podstatě ničit za nacismu, když se záměrně, podle Mengele, záměrně dvojčata rozděloval a týral je psychicky, aby zjistěval, jak to na nich, a především jednovaječná. Takže mně to připadá, že se vracíme do dob nacismu a fašismu. Ano. Co se týče dětí, tak už celo určitě. Tak my, když jsme před lety říkali, jsme začali poprvé hovořit o Barnevernetu a nazvali jsme ho fašistickým, tak spousta lidí z nás dělalo konspirátory. Samozřejmě se tomu divili a vůbec tomu nechtěli věřit. Někteří tomu nevěří do dneška, protože prostě, ale s tím nic nenaděláme. Tak dneska je to prostě naprostá skutečnost a ty postupy jsou úplně stejný. Naprosto stejný. Naprosto. A dalším takovým úplně neuvěřitelným, a k tomu určitě taky, Vladimíre, něco řekneš, z té novely zákona, tam totiž se upravují i navazující zákony. A tam zmizely najednou děti ve věku mezi 3. a 4. rokem. Oni jsou v podstatě podle týdle novely tyhle děti jako kdyby vůbec neexistovaly. A můžu zmínit, týká se to změny zákona o výkonu ústavní nebo ochranné výchovy, a potom je to ještě jeden soudní ten zákon. Zdenku, popovídáme si o tom podrobněji. Protože to je šílený. Šílený, ale po přestávce. Aha, my už máme, ježiš, toto úterý. Právě je 8 hodin, tak já zase poprosím posluchače, aby připomínky psali na SMSky na telefon 731 727 756 a od 4:15, když se zase se Zdenkem uslyšíme a vy nás uslyšíte oba dva, tak i přímo do vysílání můžete na tento telefon volat. Teď si dáme tu 4 hodinku přestávky, jo? Určitě. Tak jo, za 4 hodinky naslyšenou. Naslyšenou. Máme po přestávce. Zdenku, slyšíme se? Tak Zdenek nám ještě se někde zasekal. Tak. Už tam je. Haló, haló, já se omlouvám, já jsem se tady zamotal do kabelu. Takže se omlouvám, jsem tady. Takže jdeme dál. Ty jsi tam nastínil problém těch dětí 3 až 4 roky. Jo? Já jenom na začátek chci říct, že to spolek, zapsaný spolek, který se nejvíce pere o práva dětí a o to, aby děti tady se, ty chudáci děti, které nemají vlastní rodiny, tak to je spolek Tradiční rodina. A jestli se nepletu, tak ty jsi místopředsedou, viď? Ano, ano. Tak to jenom, aby jsme věděli, kdo se tady nejvíc pere za práva dětí. Tak pokračuj, Zdenku, co jsi chtěl říct o těch dětech, na které se nemyslí. Ano, já tady nebudu vyjmenovat, aby to bylo srozumitelné pro všechny, já tu nebudu vyjmenovávat ty paragrafy, ve kterých to je a není. Já jenom to zestručním. V některých těch návazných zákonech, respektive v jejich novelizovaných paragrafech, se uvádí, že
že děti nesmějí být tedy umisťováni do té ústavní péče, který jsou ve věku pod 3 let, ale zase v jiných ustanoveních se píše, že nesmí být, tam dávány děti, kteří jsou ve věku do, vlastně do 4 let. A když si člověk projde tu novelu, tak zjistí, že díky těmto rozdílům v těch různých paragrafech tam vzniká vákuum, kde v podstatě úplně vymizely právně ty děti mezi 3. a 4. rokem. A samozřejmě se relevantně naskýtá otázka, co s takovými dětmi, jak s nimi bude nakládáno, jak s nimi, jak se s nimi bude postupovat, když v podstatě podle této legislativy ty děti neexistují. A já osobně v tom vidím teda nějaký záměr. Nechci teď jako tady nějak moc konspirovat, ale přece jenom ten věk toho dítěte mezi 3. a 4. rokem je v určitých věcech rozhodující. A tohleto mě teda naprosto zarazilo už jenom z toho důvodu, že je to opět další obrovská díra, další obrovský nedostatek a další obrovský legislativní, řekněme, nesmysl tyhletý novely. Tak a máme tady telefon, k tomu se ještě vrátíme potom. Dobrý večer, ano. Slyšíme se? Halo, slyšíme se? Neslyšíme. Tak někdo to tady vypnul. Tak Zdenku, pokračuj. No, v podstatě k tomuto se dá... jo, ale já to můžu uvést na příkladě, kdy tedy děti starší 3 let a mladší 4 let nemohou být umístěni do těch dětských domovů, řekněme, byť by bylo společné umístění se sourozenci v jejich nejlepším zájmu právě z důvodu zachování sourozeneckých vazeb, což je vůči dětem starším 3 let a mladším 4 let naprosto diskriminační a jednoznačně je to poškozuje. Ono se to vztahuje k jednomu z těch paragrafů. Jak jsem říkal, on těch paragrafů je tam víc, ale to je právě to, o čem už jsem mluvil, to trhání těch sourozenců. Je to jeden vlastně možná z těch záměrů, aby bylo jednodušší ty sourozence od sebe takovýmto způsobem oddělovat. Ono tam je těch problémů mnohem víc, já taky nevím a nikdy jsem se nedočetl, co by se s těmi dětmi v tomhletom v podstatě rozmezí věkovém mělo dít. Ale dočetl jsem se jinou věc. Mm-hmm. Představ si, že modelový případ, přechodní pěstouni si vemou malé dítě novorozence do pěstounské péče. Během toho roku, co tam smí být, tak si k ním udělají citový vztah a zjistí, že dítě v tom prvním roce se nejvíce rozvíjí ty citové vztahy, protože poznává svět, že jo? Ano. A oni se rozhodnou, že si ho adoptujou. Za prvé s tím mají strašlivé problémy s tou adopcí, a za druhé, jakmile si toto dítě adoptují, přestanou na něj dostávat od státu peníze, těch 30 tisíc, nebo kolik to dělalo teďka po tom zvednutí, ale pouze rodičovský příspěvek. Ano. To znamená, že zase tady je udělaný jenom to, aby ty děti se do rodin skutečně nedostaly. Mhm. Je to přesně tak a je to taky obrovským bodem kritiky, že v podstatě tady se řeší zejména tahleta přechodná péče, ale zároveň se neřeší nebo respektive podkopává
to dlouhodobí, řekněme, pěstounství nebo ta dlouhodobá péče, což je teda naprosto vůči těm dětem samozřejmě taky absolutně diskriminační. To prostě je bezesporu. A pokud si chce někdo udělat obrázek, tak mě poslal teď SMS-ku Jirka Froněk, se kterým občas vysílám, a připomněl mi, že máme vzpomenout právě děti Michalákovi, kdy v podstatě to je takovej, ukázkovej příklad. Ano, modelový příklad fungování. Ano, modelový příklad toho, co se tady bude od toho roku 2024 odehrávat. Pokud se opravdu nepodaří příští sněmovně tuhle tu novelu, nepovedenou novelu, vylepšit a znova novelovat, novelizovat. Tak. Ano, je to, je to přesně tak, protože i sama, dokonce, to je zajímavý, i sami některé neziskovky, který tu novelu se na ní podíleli, na tom jejím znění, tak ve finále potom, co tam Juchelka ještě nechal provést nějaký změny, tak to začali taky kritizovat a posílali mu do sněmovny dopis. Takže ono ve finále, ta finální podoba se nelíbí ani tý a ani tý druhý straně. A já jenom z takového lidského hlediska, mně přijde ty kampaně, které kolem toho probíhaly, mně přijde naprosto odporný, když se tady dělá demonstrace nebo nátlaková akce účelových neziskovek před parlamentem, kde se mává dupačkama a požaduje se tam, nebo ozývají se tam hesla dítě patří do rodiny a podobně. A ve finále my potom tady rozebíráme něco, co jde proti tomu, a já to považuji za naprostou zrůdnost. Za naprostou zrůdnost od těchto lidí. Ono to není jenom v tomhletom, ale ono tady je vidět, že co se týče dětí, stát selhává. Ano. Já jsem se někde dočetl, a selhává dlouhodobě, že je neskutečně dlouhé a složité pro manželské páry, které chtějí děti a nemůžou mít děti přirozenou cestou, takže je nesmírně těžké a složité adoptovat dítě. Mm-hmm. Mnoho těch párů má největší samozřejmě zájem co nejmladší děti v kojeneckém věku, pokud možno, protože, jak jsem říkal, v tom prvním roce se tam získávají ty vazby na tu matku, na otce, tak aby to dítě si vytvořilo ty vazby právě na ně. Takže to se nepodaří skoro nikomu, většinou to trvá 2-3 roky a ty rodiče, teda adoptivní rodiče, to řeší tak, že jsou s těmi dětmi co nejvíce ve styku v těch zařízeních. Takže to je jedna věc, která mě tady taky vadí, že se s tím dělají strašně velký obstrukce. Na druhou stranu jsem se dozvěděl, že velice snadno získali dítě do adoptivní, jako do adopce, dva muži gejové. A to dítě v podstatě, jo, pak se rozešli, protože to je u nich normální. A teď se toho dítěte zase chtěli zbavit. Tak dítě si udělá vazbu na dva tatínky, protože ono to nic jiného neznalo. A najednou ti tatínci se rozešli, každý chtěl jít někam jinam. A najednou jim dítě vadilo, tak se ho chtěli zase zbavit a nakonec to dítě zase skončilo v klochánku. No, tak to jsou zase druhé extrémy. Jo, a já teďka jenom řeknu, jak ty děti, to je něco, úplně člověku se chce brečet, když to vidí. Já vám řeknu zkušenost mojí soukromou s tím. Bylo to někdy v 91. roce, když jsem šel dělat reportáž
do jednoho z dětských domovů. Když jsem si to s tou ředitelkou toho dětského domova, tehdy to byly dětské domovy, to nebyly klokánky, nic, to byly státní dětské domovy ještě, to bylo ještě Československo, říkám v 90. roce, nebo v 91. A tak ta ředitelka mě upozorňovala, abych nenosil žádný dárky těm dětem a abych, nedej bože, nevěnoval dárek, jakýkoliv dárek jednomu dítěti. Já jsem si říkal, ty toho, babo, víš. Takže jsem tam samozřejmě nakoupil nějaké cukrátka a taky jsem idiot. Koupil jedno autíčko a byl tam 3letý kluk. Já jsem mu to autíčko dal a už jsem se ho nemohl zbavit, furt chodil za mnou. A když jsem tam přijel po druhý, protože jsem tam dělal těch článků víc, tak jsem mu dal zase něco a ten chlapeček mi říká, já jsem rád, že jsi zase přijel, ty jsi můj táta, viď? Já jsem v té době měl dcery dospělé a vdané dokonce. A byl jsem z toho opravdu tak vykolenej, že jsem přišel za bejvalkou a říkám, hele, co když si vezmeme ještě nějaký dítě, jako adoptujeme. No ta byla zásadně proti tomu. Já jsem tu třetí reportáž, kterou jsem měl původně naplánovanou, už neudělal, protože jsem neměl odvahu k tomu chlapečkovi do toho dětského domova přijet po třetí. Stačily dvě návštěvy, Zdenku. Jedno autíčko, pár bonbonů. A to dítě toužilo. Přirozeně toužilo po vztahu k někomu. Někomu patřit, k někým být. Jo. A tohle to všechno se tady ničí. Ano. To mě naprosto drásá srdce. Já mám v podstatě stejnou zkušenost. Sice tam nešlo o malinký dítě, ale o, řekněme, mírně mentálně opožděný, trošku starší děti, ale ta zkušenost je podobná. A opravdu oni se strašně rychle nafixují, strašně rychle, a oni potom se ptají a můžeme k tobě, ano, a když jsme a ven. A člověku je z toho opravdu, svírá se mu to srdce, jak se říká. Ano. Já přesně vím, o čem, Vladimíre, hovoříš. A k těm přechodným pěstounům jsem zapomněl ještě pár takových důležitých poznámek. Za prvý, je naprosto nespochybnitelný fakt, že počty těch přechodných pěstounů rapidně klesají. Ten zájem je nižší a klesá. To za prvé. A za druhé, což je závažnější bod, je ten, že ta novela zákona nikde, vůbec nikde nenařizuje těm přechodným pěstounům brát si do té péče jakékoliv dítě. Protože dnes je praxe taková, že ti přechodní pěstouni, oni si Vydržte chvíličku, pan Chyta domluví a budeme si povídat, ano? Ano. Tak oni si vybírají podle vlastních kritérií dítě, které chtějí, aby vyhovovalo jejich požadavky. Ano. Obrovský zásadní problém. Tak. Teď ten telefon. Stište si prosím rádio, protože to tady slyšíme ve zpětné vazbě. Ano. Dobrý večer, pane Kapal. Posluchač Jaroslav z Kyjova. Prosím vás, jenom takové jsem se připojil a poslouchám vás. No, když jsem pracoval v Praze 82-85 u metrostavu, tak jsem se seznámil se slečnou, která vyrůstala v dětské domově, rozumíte? Ano. A sice měla staršího bratra a blízkou rodinu na Proseku, ale tak si vzpomínám, že jezdívala jako za svýma dětma, jako dětskama, s kterýma vyrůstala jako v tom domově, jo. A vozila jim hračky a věci a vždycky se tam velmi těšila, že bude opět s nima. Tak to je jenom takový, jako... Tak jsem ano, protože... Ano, máte pravdu, pane Jaroslave, protože a oni ještě, ty děti... A ještě jsem, dokonce jsem znal osobně pana tatínka, paní Michalákové, protože jsem ho znal z Veselí, jsem tam jezdíval na zábavě, ale to je mimo už. Jenom tak, ale tak nezlobte se. Ne, jako ne, to ne. Takhle. Děkuju a poslouchám. Jasně, naschle.
Tak ono to je normální, to je v podstatě normální lidská přirozenost. Ta slečna si vytvořila rodinu v tom dětském domově. Oni tam spolu byli dlouho a zřejmě tam měli dobré tety, jak jim říkali, tety. Oni jim neříkali sestro, nebo já nevím, jak oni jim říkali teto. Já si na to pamatuju. A tak já jsem tam říkám. A takže oni si, ty děti, vytvoří tu rodinu z toho dětského domova. Tím ročním pendlováním mezi různými pěstouny právě tyto vazby, sociální vazby, naprosto zničí. A zničí tím i osobnost toho děcka. Dokonce psychologové, pediatři, pedagogové tvrdí, já jsem četl takovou studii o tom, že ta citová vyprázdněnost Zdenku se projeví při výuce. Ty děti nebudou tak dobře vzdělatelné, protože budou psychicky nevyrovnané. No, takže takhle oni ničí děti od samého mládí. Je to hrozný. Je to tak. Tak a teďka Zdenku, tady mám dotaz a velmi dobré je, tomu se musíme vyjádřit. Ano. Mám obavy, že tento zákon může být zneužit k vydírání politicky nekorektních rodičů, případně těch, co nedají sobě nebo dítěti píchnout COVID injekci, píše Ivana Tesařová. A to je další problém. Ano. Protože já už jsem četl, Zdenku, někde na mainstreamu dokonce názor, že rodiče, kteří nebudou chtít nechat testovat a opíchat děti, protože už někde jsou tak skvělí, já teďka nevím kde, že píchají proti covidu děti už ve 2 letech. Jo, u nás to snad je až od 6, nebo se uvažuje od 6 let. I tak je to sviňárna. Tak, že by taky mohl se o ty děti pro špatnou výchovu zajímat státní úřady, tedy OSPOD. Takže paní má možná pravdu. Jak to vidíš ty? Že by to bylo nátlak na ty rodiče. Tak já to nevylučuji. V tomhle směru je ta novela naprosto zneužitelná. To o tom není vůbec žádný pochyb. Ale ta druhá část je ta politicky, řekněme, nekorektní nebo politicky nepovolní. V Norsku je normální praxe a psala mi to jedna maminka, která mi psala, že se vrací zpátky do České republiky, protože v tom fašismu nemůže, co se týče teda směrem k dětem, už nemůže dál zůstat. Tam je praxe taková, že když její dítě má třeba narozeniny, tak musí pozvat všechny spolužáky domů na tu párty, pokud nějakou pořádá. To dítě nemůže pozvat jenom vybraný kamarád, ono musí pozvat všechny. A musí dokonce, když koupí nějaký dárek, tak nebo to dítě jde třeba na oslavu někoho jiného a koupí tomu oslavenci dárek, tak musí koupit i těm ostatním, co tam jsou. Protože jinak je to považováno za diskriminaci. A i z těchto důvodů se odebírají v Norsku děti. Takže tohleto, to je opravdu velice nebezpečný a je to hodně, ale hodně silná zbraň právě k vytváření takovýhleho nátlaku na rodiče nebo lépe řečeno tomu vydírání. Je to tak? Já jsem zase četl zpověď jedné ruské maminky, která tam taky žila v Norsku, a byly odebrané 2 děti, a to proto, že ten OSPOD, ne ten OSPOD, ten Barnevernet, hrozně rád odebírá dětem nenorům, právě protože Norové tam mají největší procento z evropských zemí v podstatě stejných genů, protože tam měli největší procento dětí vzniklých z incestních vztahů. Tam v těch vzdálených místech tam je to úplně pravidelné, že dcery mají dítě s otcem nebo matky
se synem, protože ty děti tam se nedostanou k sobě. Mm-hmm. A je to dlouhodobé, to není teďka, že by to bylo v poslední době, to už je dlouhodobé. Oni mají, říká se tomu T-syndrom, oni totiž, když vemeš norského kluka do určitého věku, já nevím, 14, 13, 14 let a holku a jenom uděláš výřez tady toho kořené nosu a nadočnicových oblouků, jo, a nos, tak nepoznáš, jestli je to kluk nebo holka, to je právě ono. A oni potřebují nové geny, novou, řekl by se čerstvou krev. No a protože východní státy, bývalé socialistické státy, na tohle to byly příkladné s tím, že zamezovali takovéto styky, tak jdou právě po těch dětech, těch lidí, co tady žijou ze střední a východní Evropy a potom taky jdou po indických dětech, protože tam jich je zase strašně moc, takže těch Indů je tam taky dost, takže po indických a po východoevropských dětech jdou. A tahle ta Ruska neměla v lednici, tam psala, já jsem to čet od ní, jestli je to pravda nebo fake, nevím, ale já bych tomu věřil. Neměla tam, bylo to v zimě, neměla tam pomeranče, měla tam banány, měla tam nějaké jiné ovoce, ale neměla pomeranče. A takže děti byly týrané tím, že neměli pomeranče a byly jí odebrány. No samozřejmě ruská komunita drží při sobě, takže se udělala akce, děti se unesly násilím té Rusce a oni odvezli nějak tajně po moři do Ruska s těma dětma. Manželovi, taky Rusovi, se nepodařilo, protože byl v práci, nepodařilo utíst, tak ho za tohle to zavřeli. Aha. No. Tam je totiž to ještě i druhá stránka věci, která s tím souvisí. Totiž to každý člověk, který s nezletilým dítětem překročí hranice Norska, tak ztrácí k tomu dítěti veškerý práva. Ty přecházejí na norský stát. Ano, ano. A samozřejmě tohleto je záměr i udělat všude. Ale vlastně ty vysoký počty odebírání dětí v Norsku cizincům, tak jsou daný i tím, že ti rodiče v podstatě jsou zvyklí na úplně jinou třeba výchovu. Oni pocházejí samozřejmě logicky z jiného prostředí, jako přistěhovalci. A to se většinou neslučuje s tou, řekněme, sociální politikou Norska. A je to právě vidět na těch slovanských národech, když to tak řeknu, ale musím tady říct, že viděl jsem i případy, kdy tam odebírali takhle násilně děti i Arabům. Jo, takže oni skutečně u těch cizinců je to markantní. A jenom teďkon statisticky, nebo ne statisticky, ale u Evropského soudu leží, teďkon nevím, něco přes 100 žalob, tuším, že jich je 118, jo? Ale nemám to napsaný, takže to berte trošku s rezervou. Leží tam, řekněme, těhle z těch 118 žalob na ten Barnevern. 13 z nich už Barnevernet prohrál a dalších tuším přes 30 je rozpracovaných a ten zbytek čeká na to řízení. A u těch, které jsou rozpracované, tak už dnes je jisté, že to ten Barnevernet taktéž prohraje. Což znamená, že ten Barnevernet jde prostě proti lidským právům, jde proti právům dětí, jde proti právům rodičů, prostě jde proti úplně všemu. Já se k tomu ještě potom vrátím zase jedním případem popisovaným, ale teď máme telefon, takže dobrý večer. Dobrý večer, panové, skvělé duo, tady Bohdan ze Slezska, zdravím. Musel jsem zavolat, protože jste opravdu perfektní, dneska skvělý.
A chtěl jsem jenom říct, že málo kdo se tak bije za ty rodiny normálně, jak Zdeněk Chytra. Je perfektní, že je klobouk dolů před ním, že je perfektní úplně. A tak budu končit a budu dát určitě tým. Takže chtěl jen poděkovat, že to je perfektní a dobrou noc. Dobrou noc a děkujem. Já nezdravím. No, já se přiznám, jo, já taky trošičku, ať se o mě nemluví jenom hezky. Já jsem se těmhletěm tématům nechtěl věnovat. Já jsem se věnoval tématům, který se týkají migrace, který se týkají jiných politických věcí, ale těmhle tématům jsem se věnovat nechtěl. Jenomže vlastně to je úplná, v podstatě bych řekl, náhoda, protože jakmile přišla Istanbulská úmluva, která byla propojená s těmi i jinými migračními různými pakty a úmluvami, ano, tak jsem se nakonec rozhodl, že do toho půjdu. A tím jsem se dostal vlastně k tomu spolku, který jsme potom založili a který teda nějakým způsobem doteďka funguje. Takže to jenom, aby posluchači věděli trošičku ten průběh. Jak jsi se k tomu vlastně dostal? Ano, boji za tu normální rodinu. Mm-hmm. Já jsem četl na našem mainstreamu před časem, že Barnevernet zaměstnával celá léta dětského psychologa a ty děti k němu nechtěli chodit. Mm-hmm. A pak najednou, nevím jakým způsobem, to už si nepamatuju, začali vyšetřovat, protože tam byly nějaké podezření a zjistilo se, že celé léta, dlouhá léta, vyšetřil na 200 000 dětí, takže byl těžký pedofil. Našli mu v telefonu, v počítači samé dětské porno, mnohdy s dětmi, které vyšetřoval. Takže od tohoto okamžiku ztratil Barnevernet, bylo to tam bezveřejněné, samozřejmě byl to proces veřejný, on dostal snad strašně moc let, nevím kolik, ale od toho okamžiku ztratil Barnevernet v podstatě jakoby prestiž, jakoby úctu, jakoby respekt. A začaly se množit na ně žaloby, protože postupují svinsky, co si budeme povídat. A hlavní, a to je to nejhorší, co hrozí i nám, Zdenku, oni byli placeni za množství odebraných dětí. Ano. Tak je logický, že odebírali děti na běžícím pásu, a bylo jedno, jak to s nima dopadne. Roztrhovali sourozence, brali děti z normálních rodin, hlavně, aby měli svoje prachy. A z toho já se bojím, že to takhle bude vypadat u nás. No, ta novela k tomu vede. A jenom je naprosto super, že si to teďkon zmínil, protože to jsou právě, například tenhle ten psychiatr, to jsou právě ti experti těch umělých neziskových organizací. Jo, proto já jsem zmiňoval právě v uvozovkách jejich experty. A tyhle psychologové a psychiatři, to jsou například jedni z nich. Ano, prostě ano. Ta novela je definitivně a jasně sepsaná podle toho norského modelu. Protože, připomenu, se na ní podíleli zejména ty umělé neziskovky, které žijou z těch peněz z norských fondů, jezdili tam do Norska pravidelně, to jsem nezmínil, ale jezdili, než se přejmenovali, jezdili do Norska na ty školení, takže oni moc dobře vědí, jak tady v České republice mají postupovat. Protože postupují přesně podle toho norského vzoru. Ano. Tak mám tady další SMSku. Nemyslíte si, že jde o účelový zákon na odebírání dětí pro adopce stejnopohlavním párům, které budou privilegovaní, ptá se Vlaďka. Tak, já na tohle sto rád, jestli dovolíš, ano. Protože ta praxe ze západních zemí je taková, že samozřejmě, když se hledají ti pěstouni, ti přechodní pěstouni třeba, tak se okamžitě do toho pouští i LGBT neziskovky. Protože na západě už je to uzákoněné, že oni si můžou, že oni můžou přiosvojovat nebo osvojovat si dítě toho partnera nebo ty partnerky a podobně a tak dále. Tam jsou trošku v té legislativě dál. Tak ano,
toto bude také jedna z cest, které se bude využívat. A mimochodem, není to náhoda, že Česká televize, já nevím, jestli by to bylo předevčírem nebo před 4 dněma, jsem viděl reportáž o 2 českých gejích, kteří jsou pěstouni a mají tedy 2 děti v pěstounské péči, ale samozřejmě už jenom ten, tam šlo o adopci. Ano. A už jenom ten titulek byl těžce zavádějící, protože tam se tuším psalo, že gay pár adoptoval děti a vychovává je nebo tak něco, ale gay pár podle naší legislativy nemůže adoptovat děti. To prostě nejde. Legislativně to nejde. To je to, o co se snaží ty LGBT neziskovky, aby to bylo možný. Jeden může, jeden z nich, ale ne oba, ne pár. Takže to už je taková veřejná manipulace. A já jsem přesvědčený o tom, že jak je to časově takhle prostě propojený, takže už je to takzvaná masírka do budoucnosti, že na tohle to bude samozřejmě obrovský tlak a bude se na to tlačit. Ano, já jsem si 100% jistý, že LGBT se do toho s velkou vervou zapojí taky, protože ty LGBT neziskovky, ty těm jde taky zejména a v první řadě o peníze. Jistě. No a já k tomu přidám ještě jiný rozměr. Je tomu asi 2-3 roky, přesně nevím, kdy Vladimír Putin v Rusku vydal výnos roven zákonu o zákazu poskytování dětí, tedy sirotků a opuštěných dětí, které jsou v ruských ústavech, cizincům. A bylo to proto, že předtím to normálně dělali a najednou se tam velmi zvedl zájem o adopci dětí ve věku 9-10 let, ze západu hlavně. A pak se ukázalo na případě jedné té 10leté holčičky, které se nějakým způsobem ze Spojených států to adoptoval manželský pár, které se podařilo nějakým způsobem poslat někomu známému, který měl adresu v Rusku, dopis, kde vylíčila ta holčička, co s ní dělali. Okamžitě ambasáda ruská začala konat, vyšetřovalo se to a zjistilo se, že 60% párů, které chtěli ruské děti a je v tomto věku, a bylo jedno, jestli holčičky nebo kluky, tak je sexuálně zneužívalo a byli to pedofilové a adoptovali je právě a pouze z tohoto důvodu. A takže Putin zakázal adopce dětí mimo Ruskou federaci. A tady máme další problém, Zdenku, který by mohl nastat tady u těch dětí, které jsou tady. Protože my jsme se o tom zase ještě nezmínili. Ale podívej se, co je mezi katolickou církví pedofilních homosexuálů. A kolik mají průšvihů. Můžeme vyloučit, že by se nedělo u těch pěstounů, který by se tam přihlásili a nemusí splňovat nic, kromě nějakého pohovoru, tam snad nejsou ani normy na vzdělání, já nevím, tak nebojíš se, že by se to mohlo zvrtnout i tímhle směrem? Tak já se samozřejmě toho velice obávám, protože tomu nahrává jedna skutečnost. A to ta, že o to pěstounství opravdu není zas až takový zájem a jejich nedostatek. A ve finále to dopadne tak, že jak se bude blížit ten rok 2024, tak ten tlak bude stoupat a oni skutečně budou brát každýho, každýho, kdo si o to požádá. A já z toho mám tedy veliký, hodně,
veliký obavy. Já taky. A ještě co se týče té novely, tak já jsem nehovořil ještě o jednom bodě, že tato novela výrazně zjednodušuje přenesení příslušnosti na soud v jiném členském státě EU, protože bude ještě častější posílání nezletilých českých občanů k pěstounům v zahraničí, a to na takzvanou zkušební dobu 6 měsíců, což je tedy, ono se to skutečně ve velice, velice výjimečných případech děje už i dnes, ale je to za velice přísných podmínek. Ty podmínky se touhletou novelou velice zjednodušují a já mám obavy i z toho, aby nám tady nezačal odliv dětí za hranice a nezačalo se dít to, o čem si právě hovořil ty. No, tam je ještě jeden problém a to se taky stalo už tady, že se odkryl jakási firma, která vykupovala, je to strašlivé, ale vykupovala děti od matek, které nechtěly to děcko mít a rozhodovali se, že to dají do baby boxu. A oni to od ní za peníze vykupovali a pak je nabízeli ty děti k adopci po celém světě za velikánský peníze. Profláklo se to tehdy, že prodali za 30 tisíc dolarů nějaký dítě do Spojených států a když oni odlítali s tím dětskem, tak nebyly v pořádku nějaký papíry, tak se to profláklo. Zase stalo se to u nás. A já mám strašné obavy, že kromě všeho, co jsme si tady o tom povídali, tohleto, pokud se to nezmění a skutečně zrušejí ty skvělý klokánky, tak že nám ten obchod s dětmi jako s otroky se rozkvete. Protože vždycky ten zločin byl o dva kroky před právem. Ano. A já z toho mám obrovský obavy, co s těma dětma vůbec bude. A nejenom já, to mají i opravdu lidé, kteří jsou na hodně vysokých postech v těch sociálních službách a z týhle novely se jim úplně zježily všechny chlupy na těle, protože pro ně je to naprostá hrůza. Naprostá hrůza. A Vladimíre, jenom abych nezapomněl, tak neziskovky, tyhle ty, řekněme, politický zájmový neziskovky, si připravili ještě jedno překvapení. A to, že na úplně posledním jednání sněmovny, já k tomu teď sbírám taky materiál rychle, by měl být na bodu jednání a schvalování samozřejmě zákon, který by umožňoval darování orgánů a například darování vajíček a podobně za peníze. Což znamená, já to řeknu jednoduše, legalizoval by se biznis s chudobou. Ano. Legalizoval se biznis vlastně s lidskými bytostmi. Říct, orgány. Ale s bytostmi. Protože jestliže budou moct darovat vajíčka a spermie, tak si ten in vitro udělají nějaký dítě. Už se o tom hovoří hodně často, že to není problém vyrobit in vitro nového člověka. No tohle to už je opravdu vrchol. Já jsem se to dozvěděl taky teďko na poslední chvíli právě a my na tohleto snad se nám podaří taky udělat nějakou rychlou kampaň, protože to, i když ono, nevím, jak bude na to čas, ale je to teda něco úplně neuvěřitelné, protože to samozřejmě otvírá dveře k tomu, k naprosté legalizaci surogátního mateřství a podobně, kdy já chci jenom, musím to znovu uvést na pravou míru, umělý oplodnění je podle českého práva, i když je to šedá zóna, tak pořád podle českého práva je to forma léčby neplodnosti. Není to žádnej biznis. A
co si budem povídat, spousta chudých lidí, nízkopříjmových lidí, sociálně slabých lidí, prostě bavíme-li se o ženách, oni ty vajíčka svoje půjdou prodat, když za to dostanou 30 tisíc. Ano, ano. Ale to sebou nese taková strašná rizika zdravotní a všechno, že a hlavně eticky je to naprosto, naprosto za hranou. Takže tomuhle tomu se pokusíme ještě taky nějakým způsobem hodit klacky pod nohy, jak se říká. No, díky, že jsi mi to řekl, protože já jsem to nevěděl, ale já na to upozorním dopředu SPD, aby od samého začátku tohleto šli tvrdě proti tomu. Ano, já zase pošlu nějaký materiály určitě. Jasně. A vám to dohromady. Mm-hmm. Takže blíží se nám vysílání ke konci. Já si myslím, že jsme tady měli zajímavé povídání, hlavně je to povídání velmi smutné, protože to, co tam nacpali do toho, ty jsi ještě před vysíláním řekl, že původně návrh na tu novelu toho zákona dalo ministerstvo zdravotnictví a tyhle ty zločinné a zrůdné doplňky tam nebyly, ty se tam dali na poslední chvíli a paní Pekarová Adamová se na Facebooku prej někde chlubila, tak můj návrh nám mi prošel senátem. Ano, tak. Ano. A je tam velice divoká diskuze, protože já jsem do ní taky zapojený a paní Pekarová už nebude moc oblíbená. Můžu teda stoprocentně ujistit. Jo, protože ona někdy byla? Zdenku, ona někdy byla oblíbená? No tak u těch svých ano, ale takhle všeobecně si myslím, že moc ne, ale teď to dostává alespoň trošičku, řekněme, napřímo najevo. Tak ona paní Pekarová nikdy moc moudrosti nepobrala a rozumu taky ne a už se viděla ministryní sociálních věcí a práce. Ježiši Kriste, jen to ne. No. Takže už se to taky nechala slyšet. Takže, vážení přátelé, náš pořad je u konce. Zdenku, já ti děkuju, že jsme se spojili takhle a udělali jsme si zase po čase společný pořad. Samozřejmě by bylo lepší, kdyby jsme si tady mohli ještě o tom dřív popovídat a sedět tady vedle mě, protože to je přece jenom takový bezprostřednější. Nicméně i po tom Skypeu to šlo, aspoň nám tady vůbec nikde nic nevypadlo. Šlo to pěkně, bylo to zřetelné, takže já věřím, že se vám to, vážení přátelé, líbilo a Zdenku, tobě moc děkuju, že se věnuješ těm důležitým věcem s takovou pečlivostí a nasazením. Jo, já děkuju moc za tohleto vysílání, protože ho považuji za strašně moc důležitý a děkuju posluchačům, že s náma ty dvě hodiny vydrželi a budu se těšit zase opět naslyšenou. Já taky, naslyšenou. Slyšenou. Tak Zdenku, tobě přeju taky dobrou noc. Vladimíre, dobrou noc a zdravím. Tak já tady jenom pustím nějakou písničku a dáme zase možnost dalšímu studiu Svobodného rádia. Zítra jsou reprízy, jak známo, a v neděli od 18 hodin mám další čtení od velmi zajímavé knize, ze zajímavé knihy Jaroslava Bašty Poslední král bojů. Je to keltská a česká historie v podstatě formou beletrie, velice zajímavé, jsou tam historická fakta podaná beletrickým způsobem. No a od 19 hodin bude další pokračování amerických prezidentů. Ode mě to je taky všechno, přeji dobrou noc.